příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je Mária Rosenbaum-Vavřincová. Jsem to zvládl. Takže Maruško, já vás tady vítám, nebo ano, tebe vítám. Ano, děkuji. Vavřincová, slovensky, ale nevadí. Já jsem říkal Vavřincová, ne? No, Vavřincová, ale nevadí, to je bylo to stejné. Bylo tam ře? Bylo tam ře, no, ale nevadí, je, v pohodě. Na fakultě jsme měli docenta Vavřína, takže možná jo. Podvědomí. Jo, ale vůbec nevadí, je to v pořádku. A už děláme regresy, už jsem najednou někde na fakultě. A Mária právě, bych řekl, je to hlavní náplní regrese. Mária, co to vlastně je? Někdo neví, co to jsou regrese? Tak regrese, neboli hlubina regresní terapie, kterou se zabývám, je v podstatě návrat do minulosti k podstatě člověka. Takže má-li někdo nějaký problém, který nedokáže vyřešit nebo se mu v životě opakuje, je pro něho regresní terapie velice vhodná, protože přes regresní terapii se navracíme k příčině toho problému, který ten člověk má. A tím, že najde příčinu toho problému, buď v tomto životě nebo v minulých životech, kam až teda regresní terapie může dojít, tak si projde určitými traumatickými událostmi, které potřebuje, které mu v životě způsobují problémy, které řešíme, a tím, že si to pročistí, tím, že přijde na to, kde to je, tak se mu ty traumatické události přestanou opakovat, změní se mu energetické působení toho člověka samého, i jak působí na druhé lidi, i se mu změní vlastně to, jaké lidi přitahuje do svého života, jaké situace. Takže o tom je ta regresní terapie. Čili bych to řekl jednoduše, v tomto životě prostě, jakmile mám trošku peněz, přijdu o ně, tak kromě jiného můžu hledat příčinu v minulých životech, že jsem těmi penězi třeba špatně zacházel. Přesně tak. Tohle to už je vidět teda většinou v datu narození toho člověka, protože pokud přijde člověk o peníze nebo přichází pro ně, tak má zřejmě nějaký kanál, kudy mu ty peníze ze života odcházejí. A to se dá teda zjistit už podle data narození, když udělám karmologický rozbor, a je to taky určitá karma, finanční, peněžní, a tam se dá vlastně přes tu hlubinnou regresní terapii vrátit do období, kde to začalo, kde je ta příčina, proč ty peníze ztrácí. Jo, těch příčin je spousta, ale dá se to zjistit, ano. Většinou teda, když já používám regresi s klientem, tak většinou si třeba 2, 3, 4 sedění pracuji, že ho připravuji na to a zjišťujeme teprve, kde ten problém může být, že jo. Čili je důležité si uvědomit, že možná jedna regrese nemusí být řešením, že to je třeba mnohdy proces několika regresí, přesně než se dobrete. Přesně tak. Já říkám vždycky klientům, že 1 až 2 regrese většinou stačí, protože u mě ty regrese opravdu trvají 3 až 4 hodiny, což je úplně normální doba. Takže i když těm klientům se zdá, že jsou tam třeba hodinu, tak to opravdu trvá delší dobu. A 1 až 2 regrese většinou stačí, ale jsou lidi, kteří se mi vracejí, a nejenom kvůli jednoho problému, ale když si vyřeší jeden problém, tak třeba za půl roku zjistují, že mají další problém, takže se mi opakovaně vracejí a řešíme vždycky tu či onu záležitost. Ty regresní terapie potom samozřejmě netrvají tak dlouho, třeba trvají hodinu, že si vyřeší něco, nějaký problém, ten člověk zase jako nějakým způsobem je v pohodě a žije dál život, dokud nepřijde na to, že má třeba nějaký další problém a neumí ho zpracovat. Není to o tom, že by se na mě teda člověk na té regresní terapii měl utvořit nějakou závislost, ale je to v podstatě, se tím dá řešit úplně všechno. Bych řekl z mé zkušenosti a i klienty vlastně na to připravuju, že samozřejmě v té minulosti něco napravíme, ale ti nahoře chtějí potvrzení, že po té regresi už jen to zvládlo, že přijdou zkoušky.
Přesně tak, přesně tak. To já vždycky říkám klientům, že tak a teď vám přijdu nějaké zkoušky, aby vás jako kdyby vyzkoušeli, jak na tom jste a jestli to, co jste si tady uvědomili, jestli to opravdu zvládáte, ale v podstatě, když už se to trauma vyřeší, tak tomu člověkovi, nebo tomu člověku do života už ty traumata nepřijdou, jo? Protože v podstatě už na ně nereaguje. Jo, protože emočně už na ně nereaguje a když člověk v podstatě emočně na něco přestane reagovat, tak ti lidi mu to přestanou dělat a ty situace mu přestanou do života chodit. Ano, ale to jsou určité věci, jako třeba jsou partnerské vztahy, které se řeší nejčastěji v regresní terapii, kdy tam opravdu můžou přijít zkoušky, jak na tom ten člověk je vůči tomu druhému partnerovi, ale tam to opravdu po té regresi vždycky vypadá tak, že opravdu ten člověk regresený už nereaguje na ty věci, protože pokud si vyřeší ten problém s partnerem nebo s kýmkoliv jiným, tak v podstatě i ten člověk nebo s rodičem nebo třeba se sestrou nebo s dítětem, tak ten druhý člověk, aniž by věděl, že ten daný člověk na tom pracuje, se k němu začne chovat jinak. Mm-hmm. Takže to funguje na obou jako úrovních třeba, jo, když si vezmu takto ve vztazích k lidem. Člověk při té regresi, při hledání příčiny, může postupovat, řekl bych, sekvenčně, to znamená takhle pospátku, nebo přímo je třeba skok přeskočit třeba 10 inkarnací a tam najdu tu příčinu. Ano, já říkám vždycky klientům, že ta regresní terapie je pod vedením jejich vyššího já. Takže vyšší já, což je jejich duše, člověka, která o nich ví úplně všechno, je vždycky dovede tam, kde jsou příčiny těch problémů, které jsou schopni zvládnout v tu dobu, na které jsou připraveni tak, aby jim to nikdo neublížilo. Takže vlastně na rozhodnutí toho vyššího já, té duše toho člověka daného, kam je dovede a co si má zpracovat. Ano, pakliže se to týká nějakých problémů, které souvisí, když se člověk třeba nedostane hned do nějaké situace nebo události, ať už v současném životě, v dětství, v prenatalu nebo v minulém životě a jedná se o něco, co se třeba opakuje v životě, tak můžu ho posouvat po stopách časových až do toho dětství, kdy se mu to třeba bolest hlavy, když vezmu, jo, tak kdy ho to bolelo naposledy, předtím, kdy ho to bolelo v dětství, jestli ho to bolelo, no a tak se můžeme dostat třeba i do toho minulého života, ale takhle můžeme jít i po těch stopách. Ono opravdu rozhoduje hlavně to vyšší já, kam toho člověka zavede. Čili nejsou to jenom nějaké problémy, jak jsme říkali, vztahové, finanční, ale může to být i zdraví, jo? Že může se člověk skrze regrese uzdravit. Určitě. Třeba jako bolest hlavy, dušnosti, astma, koronové choroby, v podstatě to jsou opravdu věci, které se dají řešit. A alergie taky? Taky. A mnohdy někteří si z toho dělají legraci a říkají, no, regrese to jo, to každý byl nějakým králem, nebo princem, nebo kněžkou. Ono to tak vlastně může být, že jo? Může být. Může být, to je ta hezčí regrese, no. To v podstatě ta duše v té době, kdy ještě nebyla zatížená, že jo, takže mohla zaujímat tyhle. Mohla zaujímat a tam se mohla zatížit, protože jestliže člověk dostane do rukou nějaké bohatství, nějakou moc, tak samozřejmě s ní musí nějak umět zacházet a pak, když s ní nezachází dobře a ten jeho život skončí s nějakými pocity viny, s nějakou opravdu špatným zacházením buď s penězmi nebo s lidma, což bývá většinou, že ti panovníci nedobře zacházejí s lidma, tak potom si vybere život, aby si to zkusil, jaké to je buď žít bez peněz anebo v područí někoho jiného. Hmm. Tak to bývá často. Možná diváky bude zajímat, protože mnozí jsou na cestě a třeba by jednou taky chtěli takhle pracovat. Jak ses k tomu dostala? K těm regresním terapiím. Uh-huh. Dostala jsem se k tomu tak, že jsem si zašla na regresní terapii v době, kdy jsem měla problémy ve vztazích, v partnerském vztahu konkrétním a tam jsem zjistila, proč je mám a jaké jsou moje karmické zátěže. Tam se mi to obrovsky pročistilo a můžu říct, že se mi život otočil o 80 stupňů, že už jsem to začala vnímat úplně jinak, už to nebyla taková ta bezmoc, že s tím nemůžu nic dělat. No a postupem času jsem se dostala k tomu, že jsem si udělala kurz regresních terapií a začala jsem to teda hned dělat. Hned jsem se tím začala zabývat a hned jsem teda s těmi klienty začala pracovat.
Řekl bych, možná by stálo za to říct nějaký zajímavý případ, nejlépe úspěšný, nějaké regrese zajímavé. No, ty regrese jsou zajímavé teda úplně všechny, můžu říct, jo. Ale vzpomínám si na jednoho člověka, mladého člověka, který ke mně přišel. A na toho si vzpomínám, protože u mě byl 22krát. Jo, v průběhu asi 5 let. Jo, to už jsem si říkala, že jestli nemá na to regresní terapii trošku závislost, protože jezdil opravdu až někde z Krkonoš každý měsíc. A úžasné na tom bylo to, že jsme řešili nějaké prostě problémy, jo, různé vztahové, emoční, měl toho dost. A kromě jiného měl od malička obrnu. Byl to člověk, který měl jako od malička obrno, nebylo to na něm moc vidět, protože to byl velice hezký mladý muž, akorát, že kulhal na jednu nohu a jednu nohu měl uší a jednu ruku měl taky uší. A asi po 15. regresi, aniž bychom cokoliv jako kdyby na to téma dělali, to jeho jako kdyby postižení nebo té nemoci, tak se mu ta obrna začala spravovat. Přestal kulhat, prostě začal to úplně jako mizet, jo, takže to bylo úžasné. A on opravdu ke mně chodil docela pravidelně, no. Mně se právě stává u regresí, že někdy vidím, co vidí ten klient, někdy míň, takže klient mi říká, co vidí, a někdy vlastně ani ten klient nevidí, vidím jenom já. Jak to máš ty? Já to mám tak, že nechávám klienta, aby viděl, ale už se mi stalo, že jsem regresila a ta paní povídala, byla to paní, a já jsem si v duchu říkala tak, a teď tam budu já v té regresi. A ona mi říká, je, tady ke mně přichází nějaká paní a to jste vy a pomáháte mi. Tak to můžu říct, že se mi zastavilo srdce, vyhrkly mi slzy tehdy, ale to jsem opravdu vůbec netušila, že jsme takhle na sebe napojené. Mnohdy se mi stává, že to s těma, samozřejmě, že už předtuchu mám, co tam bude, ale nenapojuju se na to. Nechávám tam ty klienty, aby se napojovali. Já jsem se právě s jednou klientkou v regresi potkal na hřbitově v Itálii, v nějaké vesnici. A ta se z toho tak vylekala, že skončila s regresem. Tak to se úplně nechápala, jak já můžu vidět, co ona je a kde tam je, protože jsem tam já. Že? Ty kromě regresí samozřejmě pracuješ ještě i jinak, že jo? Ještě děláš nějaké spirituální regrese? Spirituální regrese se chystám dělat. Spirituální regrese je v podstatě regrese nebo mezi životy. Jak to funguje mezi životy u těch lidí, když teda umřou, než se dostanou do dalšího života. Takže tohleto, tam se s těma lidma teprve posouvám ty hranice, aby se tam dostávali. Nedělám to ještě úplně cíleně. Protože zatím mi chodí lidi, kteří, a to asi budou chodit pořád, kteří spíš potřebují něco vyřešit, ale už jsem se s několika lidma dostala za tu bránu a k těm bytostem, takže v podstatě zabývám se i těma spirituálníma regresema, ale není to ještě jako primární. Mimochodem teď, tak ať to odlehčím trošku, taky duše přijde k nebeské bráně, že svatý Petr říká národnost Čech. Tak ty pokračuj do ráje, ty už máš očistit za sebou. Ano, chápu. Chodí víc muži nebo ženy? Chodí více ženy. Ale chodí i muži, ale více ženy. A čím to tak může být? No, já si myslím, že ženy jsou víc probuzené, že muži se teprve začínají probouzet. A tak si myslím, jako, že to je, že ta žena má přece jenom více cítění, že přece jenom je více napojena na ten energetický zdroj té lásky a toho božského. Ten může přece jenom, protože my ženy jsme v podstatě, ovládáme ten čas a prostor a tím může tu hmotu, takže si myslím i proto, že ta žena se jako kdyby přes ten prostor jako má pocit, že se víc nacítí a nacítuje se už jako žena. No. No je to právě zajímavé, že i na těch seminářích a různých akcích je teda mnohem víc žen. A když muž, tak většinou neúspěšný. Aha, tak to já nemůžu říct, protože já jsem na každém kurzu nebo semináři, co jsem dělala, měla teda i muže, ale řekla bych, že celkem jako kdyby to šlo, že, jako, že úspěšně. A kdybych zase se pokusil rozdělit klienty, tak určitě máš klienty, kteří přijdou, když něco trápí, mají nějaký problém, a chodí i klienti, kteří
třeba problém nemají, ale chtějí něco lepšího, něco dokázat třeba, a nevím, řekněme si, mám nějakého sportovce a má pocit, že tam někde má blok a chce dosáhnout do lepších výkonů, nebo jenom ti, kteří mají problémy. No, už mi jednou přišel muž, ten ne sportovec, ale přišel mi muž, který říkal, že by se tam chtěl jako podívat. Já vždycky říkám, není to výlet za dobrodružstvím. Takže není to tak, že by prostě ke mně chodili lidi, kteří by se chtěli podívat, čím byli v minulém životě, tak to nefunguje. Ale tenhle ten muž, konkrétně to bylo v Havířově, to si pamatuju, přišel a vlastně řekl, že nemá, že v podstatě, když jsem vyplňovala s ním nějaký takový jako kdyby dotazník a ptala jsem se ho na nějaké věci, tak vlastně jsem zjistila, že žádný problém nemá. On říkal, no ale abych se tam přece jenom chtěl podívat, no tak něco jsme tam našli, aby se tam teda podíval, oni ho vyhodili. On prostě tam sešel do toho podvědomí, oni řekli, tady nemáš co dělat, nezacláněj v podstatě takovým způsobem, že jsou daleko potřebnější lidi a v podstatě ho vrátili zpátky. Tak. Ono, hodně lidí taky by řekl, by šli na regrese, ale někde slyšeli, někde zaslechli, že je to nebezpečné, že může tam uvíznout v té minulosti, nemusí se vrátit. No tak zase na to já říkám, že je to podvedení vyššího já, toho člověka, které jeho duše mu nikdy neumožní, aby mu to nějak ublížilo. A když ho tam nenechám úmyslně, tak určitě se vrátí, protože samozřejmě není možné, abych někoho regresil a někam ho, někde ho nechal, to by musel být úmysl a to u těch terapeutů, u nás terapeutů vlastně ani nejde. Takže to v podstatě v bezpečí, nemusí se toho bát, ale nikdy nepřemlouvám toho člověka. Jo, pokud až opravdu je na to připravený, nebojí se a tyhle ty věci nenechá se takhle ovlivnit, tak teprve potom má přijít. Takže spíš ho potom ještě já odradím, jestli si tohle myslí, ať si teda vydrží ještě, ať až dozraje, tak ať se mi jako ozve. No, mně se jednou stalo, že jsem sám sobě dělal regrese a když jsem dělal tu třetí, tak už nějak bych řekl, došla šťáva. A pořádně se mi nedotáhl, dokonce neuzavřel. A pak jsem najednou potkával divné lidi, dělali se mi divné věci. Tak jsem navštívil jednu guru a ta říkala, co to máte. Tak mi zase prohozil životy, které jsem si pospřehazoval, vrátila zpátky ty linky, že jo. Já se, když si dělám regresní terapii, dělám to asi poslední 3 roky, autoregresi, tak si dělám vždycky jenom jednu. Mě to nepustí nikam a v podstatě jsem z toho tak unavená a spokojená, že ani nepotřebuji další. A tam je, myslím, že to je taky důležité, že když jde člověk na tu regresi, tak by měl přijít odpočatý, měl by v něm být energie, aby byl schopen ty procesy třeba to odpuštění v té minulosti zvládnout i jen silou energie, ale i taky ze srdce, že jo? No, to je těžko, protože někdy mi klient říká, já jsem ponoční, doufám, že tady neusnu a regresní terapie probíhá úplně v pohodě. Naopak se mi stalo, že přišla ke mně paní, která byla velmi jako psychicky labilní. Velmi psychicky labilní, to jsem si říkala, jsem zvědala, jestli se vůbec někam dostane. A naopak ona se v té regresi a v tom napojení natolik uvolnila, že jednala úplně normálně, v pohodě. A teprve, až se z té regrese dostala, tak zase se stala tou labilní bytostí. Takže to jsem si říkala, jestli vůbec mám vzít vůbec na tu regresi a pak jsem věděla, že ano, že opravdu mi chodili ti, co mají a že je to v pořádku. Je to v pořádku. Lidé, kteří duchovně pracují s klientelou, tak mnohdy se obracejí na ty nahoře, na archanděly, mistry, Elohimy, na ducha, na Boha. Jak je to u tebe? Ano, já před každou regresí dávám ochranu. Dávám si ochranu, já tam vždycky jmenuju teda opravdu Ježíše Kriste, Panenko Marii a Archanděla Rafaela, Michaela, všechny duchovní průvodce, ochránce toho člověka a prosím o Boží ochranu a vedení. Také o ochranu sama sebe. Takže tenhle ten rituál před každou regresí, před každým léčením v podstatě provádím, tak aby to bylo pod největším vedením. Ale tenhle rozhovor možná půjde koncem května, začátkem června, tak nevím, jaké budou konstelace, ale teď třeba momentálně je velice blízko Panenka Mária, jako Matka Marie, že jo? Mária, jo? Takže pokud to ještě se trvá, tak by
lidé, kteří vidí tenhle rozhovor, zkusili se na ně napojit, protože opravdu je velice blízko, je to nádhera. Mm-hmm. To určitě ano. No. Jako, vlastně, když se člověk napojí na jakoukoliv duchovní bytost, kterou buď ho napadne, nebo mu to tak jako přijde, že se má na to napojit, tak vždycky je to příjemná energie. A je možné, že při regresi zjistíš, nebo ten člověk zjistí, že třeba je mu blízký, já nevím, archanděl Rafael. Je to možné tohle zjišťovat? Ano, je. Někdy se tam těm klientům opravdu objeví jeho duchovní průvodce, ty jeho ochránci, většinou je to na konci té regrese, když dojde k uvolnění, tak se mu tam nějaké, protože já vlastně tam i na konci v podstatě všem klientům, když dělám ukončení, tak je napoju na archanděla Rafaela a na, zalévám je vlastně tou energií toho zeleného světla, uvolňujícího bílého světla a proudem růžového světla lásky, takže v podstatě tam se objevují různí ty archanděle a spojují se vlastně s těma lidma. Já bych tě ještě za jednu věc pochválil, na to, co umíš, na to, jak jsi šikovná, bereš málo peněz. Jsou tady v Praze lidi, kteří umí desetinu a berou třeba třikrát, čtyřikrát tolik, co ty. Já jsem před 14 dny dělala jako regresní terapie a tam mi to všichni řekli, že dělám strašně za málo peněz, že oni za tak málo peněz dělat nebudou. A já teda řeknu, proč. Já to teda za tyhle ty peníze dělám opravdu už asi 12 let, za stejné peníze. A když já to vždycky dělám jako pocitově. Když chci, si říkám, že už přidám teda, tak to necítím. A chtěla jsem teda si přidat už, ale přišla do toho covid a říkám, ne, tak já nebudu přidávat, protože teďkom ti lidi mě budou víc potřebovat. A na to konto opravdu jsem v tom dost sociální, ale cítím to tak. A udělala jsem si jednou autoregresi, proč to tak cítím, proč se nedokážu, jako kdyby, jo, že vím, že ti lidi za to berou, že jim vlastně asi kazím ceny i, ale není to proto, ale protože v podstatě to tak cítím, že to v pořádku. A v tom minulém jednom životě jsem byla jsem muž, bylo to v období prérie a byl jsem nějaký bankéř, protože prostě jsem jednal jenom s bohatýma lidma a nikdo jiný mi za to nestál. A já si myslím, že prostě, a tehdy se mi tenhle ten život projevil, že v podstatě to bylo hloupé, že v podstatě jsem byla takový jako snob. A tohle se mi objevilo, když jsem se ptala, proč teda jsem v tomto životě tak sociální a beru málo peněz, tak tohle se mi objevilo, takže proto asi. No. Tak já bych poděkoval, jsem rád, že nás tady navštívila taková hodná bytost. Děkuji. Šikovná, milá. A doufám, že se zase někdy uvidíme. Určitě, děkuji mockrát za pozornost, děkuji.